Dneska si zahraju komando. Jsem zvědavý, jestli mě to bude bavit. Myslím si, že ne, ale zkusím to. A hned se vrhnu do boje. Jako trošku mě tady znervozně to, že tam nejsou zvuky, tady jenom muzika. Možná, že to jde nějak přepnout, ale možná taky, že vůbec. No, takže já... Ježišmarja. Já si tady vyzkouším je všechny vykuchat, jestli se budou objevovat furt dál. Jo, objevují se furt dál, takže tady nemám klid. Tohle jsou granáty, jo. Takže tady člověk klid nemá. Tady je... No, jasně, no. 1000 jsem dostal, jo. Za to, že jsem zabil jednoho... Co je? Za to, že jsem zabil jednoho věznitele. Tady jsou. Tak toho jednoho zabiju. Ne, nezabiju. Zabiju. Ještě druhýho? Ne. No, je to splašený přesně... Hele, tohle byl nějaký komunista. Je to splašený přesně, jak jsem říkal. Ale to ještě nemusí znamenat, že je to špatná hra, že jo. A taky to nemusí znamenat, že je to dobrá hra, i když to všichni říkají. Protože... Jak se tady sakra hážou granáty? Já jsem zvyklý z mojí hry. Hooder, svinc, že držím a hodím granát. Tady part, tak třeba mezerník. No, mezerníkem. Ono to nezabilo. Jak je to možný? Tak teď musím mít Spider-Manovský chmat. Počkat. Jak to tady funguje? Hodím granát. Nabouchne. Hodím. Ty jako nepřestaneš házet, nebo co? Musím jít pryč, jo. No, on nejde zabít, prostě. Tak to jsem nečekal. No nic, jdu dál. Akce, tady ty se vyplašují úplně stejně, takže musím běžet jak magor, takhle, to je úplně asi nejlepší taktika. Vůbec nic pomalinku takticky, ale běžet jako blázen a doufat, že to všechno přežiju. No, tady je konec, se odevře, že jo, tady budu vraždit všechny lidi, co z toho polezou. Tak tady je výhoda, že oni, když hodí ten granát za obraz, tak on zmizí, neletí dál. Tady jste nějak docela, už jsem to skoro podle mě už měl, no, nic no. Tak znovu, kolik mám životů? 4, jo. Ale to je v pohodě, snad. Se někam jdu, hele, co to je za monterkáře? Já jsem ho chtěl sejmout. Já budu tady, protože tady ty granáty většinou nedoletějí. Sakra, co mi to nějaký celý poblikává? Já už vejš nemůžu, když je tam místo. Vypadá, že poslední sype granáty jak blázen teda. Tak první level mám za sebou. To je ale škoda, že je to takhle splašený. Fialový auto. Co to tady střílí ze strany? Jsem totiž tuhle hru. Jde zastřelit vůbec? No, nejde ani zastřelit, a co granát? No, já nevím, no, to už se mi nějak nechce zdát. Ty kulky ani nedoletí až nakonec, jo. A moje taky ne. A co já s nima mám dělat? Ještě jednu. Ježíš, já spadnu do díry. Vlastně, to prostě... Piv, mrtvo. Mrtvo. A ještě je naváděcí to auto. Objeví se tam, kde jsem já se. Granáty nechci, jsou stejně napadat, tak já půjdu jako prostě nahoru. Ej, to proběhnu úplně splašeně, asi jak mají ve zvyku. Ve zvyku, jak to plánovali. A vlastně vysyptám celou zásobu armády granátů. Tak. Pak je tohle. Ježiši, bazukáči. Už vím, proč jsem měl tolik životů. Granát.
Jestli někoho zabiju granátem, tak to normálně oslavím. Kolik jich mám? 33 granátů. Jsou normální. Tak když oni je sypou, já je mám asi taky sypat, no. Nestačí držet, teda nestačí držet. Musím tady pifa. Dobře, budu házet granáty. Ne, proč? Ale, ve hodě lidi. Něco novýho. Já nemůžu střílet do vody. Přes plot. Co to tady lítá? Kam to lítá? A co tady s tím? Hodím tam granát. A nemůžu házet čichmo granáty. Ježíš, to jsou novinky. To mám jako proběhnout, jo. To je asi nějaká chyba, ne? Jau. No nejde házet čichmo granáty, jde házet jenom nad sebe. No já se to tady nemůžu ani načasovat, protože oni mě tady bombardujou. Nebudu je zabíjet, zaprý je jich tam nekonečno. MTFF? Tisíc jsem nahrál, to je docela dost, ne? Na první pokus. Kolik je tady? No já jsem na druhém místě. Kdybych se trochu snažil, tak to možná dotáhnu i na první. Nespadl jsem se zase o nulu. To nějaký podezřelý. 48.000. Hodnoťte hru, to teďka ještě hodnotit nebudu. Odešlu to. No teda, jako je tam vidět, že ten Hooders Vince, hra moje oblíbená, která je tomuhle podobná. A je to kopií tohohle komanda. Je to tam vidět, že to kopírovali. Nebo je to prostě podobný. No. Ale podle mě je to mnohem hratelnější než to komando, který všichni znají, všichni hrajou a všichni ho vychvalujou. Že? No jo, jsem na druhém. No, to zvláštní, no. Tak, ještě to můžu zkusit znova. Jdu do akce. Že musím úplně na to jinak, jo, žádný pomalinku, že mě tady budu jako kuchat, nic. Když prostě ho netrefím, tak jdu dál. Kolik mám granátů? 8, nevím, kde jsem předtím vzal těch milion granátů. Tam ani nedostřelím, no, tak co pak mám tady dělat, jako. 11 granátů. Tady jich polovina poleze. Já si musím dát ten. Jak se jmenuje ten, co leze po zdech? Spider-Man. Spider-Manovský chmat na klávesnici, abych mohl házet granáty. No tak, 20 granátů, se to nazbírá, no. 23. Hele, monterkář, 2 litry. Ježiši Maria, tak jako jde tady dělat nějaká taktika. Monterkář, ne. Nevím, asi jedno, jestli je zabiju nebo ne. Ne, není, zůstávají tady většinou. Ale jo, taky utíkají někdo. Asi, teda já tam nestíhám koukat, co to je za smršť granátů. Já jsem do něj nechtěl líst, ale pak jsem do něj musel líst a takhle to dopadlo. Proč se tady zasekávám? Já... Když si čikmo a jsem u zdi, tak nemůžu prostě. Mně přijde, že tady nejde vymyslet žádná taktika. Někde nějak stát, něco někam. Co to se to děje? A prostě chaoticky tady pobíhat, to je taky podle mě nějaká blbost, ne? A v tom chci hledat nějakou taktiku. No, možná tam žádná nebude, no. Možná tohle je taktika. Chaoticky běhat a střílet. Kdo ví, co se dá? Ježiši. Co to je, půl motorky tady jede? Ale ta emulace je nějaká divná. To budu muset asi nějak poladit. No, stejně by mě trefila ta kulka. Teď pojede auto. Normálně bych šel pomalinku. Že tady máme vylítnout tyhle ty házeči a nedá se. No tak to je ale už nějaký divný, nějaká divná verze tohleto. Se tamhle objevil v díře.
asi mám takový dojem, že budu muset vyzkoušet jinou. Jinou verzi. Protože tohle se mi nějak nezdá. Ale konečně jsem někoho trefil granátem poprvý. A jak to, že předtím nešel? A zase, ale dobrý. Konečně. K něčemu ty granáty mi jsou trošku. Zas na druhou stranu, když se hážou ty granáty jenom nahoru. Možná musí být vylezlej. Když je zalezlej, jak mu to nic neudělá. Teď nevím, co jsem chtěl říct. Jo, že když hážu jenom nahoru ty granáty, tak aspoň mám jistotu, že se mi s tím líp míří. Jenže nepřátelé můžou házet kam chtějí, takže to mají. Mají výhodu oproti mě. Nevím, proč toho ve vodě musím zabíjet granátem a nejde ho zastřelit, když on po mně střílet může. A to bych tady mohl stát a zabíjet pořád všechny nepřátelé. Teď zrovna nikdo nechodí. A já bych potřeboval, aby teď nikdo nechodil. Teď abych si to mohl vyměřit. No. Zase jsem se tam zasek. Šikmo u zdi chodit nejde. Já nechci umřít, nechci. Nechci, musím takhle jít a střílet, co se dá. Jí to proběhnout. Hele, já jsem to mohl rozbít s granátem, možná by to šlo. Ale tak teď už to nezjistím. Já chci monterkáře. Za 2 litry, kde seš? Ještě mám 4 životy. Chci to zkusit zničit. O! Skoro jsem předpokládal, že to nepůjde. Oni chodí ze strany. A jo, tam jsou nějaký... Tam jsou nějaký ty... Bunkry, nebo co to je? Nějaký skrýče? No, tak budu asi v prostředku, tady je kachna. Na odstřel. Dostanu za to body. Dostanu. A velký, to jsem mohl prásknout i tamty. No, aspoň se mi to zdálo, že velký body. No, tak já tady jako vlítnu sem a vůbec nemám taktiku. Běhat tady a doufat, že neumřu, no, to je moje jediná taktika, co tady zvládnu. Mohl bych hodit občas nějaký granát. Co mu chtěl hodit, nehodilo ho to. Ježíš, už chcípněte, seš poslední. Do druhého jsem se dostal. Respektive druhý jsem dokončil. Vyhledal, co to je, bazukáči. Neumíte střílet do strany, konečně nějaká spravedlnost pro mě. Ne, já se chci dostat zpět tady ze začátku. Kurma, že ho tu nemůžu se ani stihnout podívat. Dva. Žiju. Tebe se jim ze strany, tak. Já. Ne. Uf. Šílený. Ale nějaký nový prostředí. Ne, já ještě chci žít. Letadlo. Já ho zničím. Bazukáč. Či dokonce dva. Co mám dělat? Co mám dělat? Zabít je. Asi dobrý nápad. Se zbláznili s těma bazukáčima, ty tady už budou všude, ne? Mohu teče za obraz, abych ho nemohl dodělat a mít to za něj body, no. Samozřejmě. Ale tyhle ty dodělám. Ja. Tohle bych mohl. A můžu to já snad tady sestřelit. Za prvý tam neprolezu a za druhý mě tady otravují bazukáči, který ale naštěstí utečou. No. A já jsem to chtěl rozsekat. Můžu rozsekat palmu, určitě ne. No, škoda. No, to není Rambo. V Rambovi by to šlo. Tak. Oh, je hele, tam nějaký barevný člověk. Ten mohl mít prachy. Je, jsou ve oknech, to se mi líbí. Že se to takhle ozvláštňuje, ale tohle už se mi nelíbí. Ale já mám ještě jeden život, co možná viděl, nebo co, kde jsem ho vzal, nevím. Ten to tady kropí. Já pokropím granátem. To ještě nebyl konec. Ježíši, já už myslel, mně se to zdálo nějaký klidný. Nechte mě. Ježíši.
pokosit. Už dobrý, už stačí. Už vás tady je dost. Uf, ty nahoře jsem tam nechal, tam bych asi ani nehodil granátem. O, zapálil jsem budovu. Mission complete. Tak teď bude asi další mise. Nejde to náhodou znovu. Je mi to nějaký povědomí. To jede znova. Já jsem to dohrál. No to víš, jo? No je tohle to možný. Ještě se tady zavraždím. Ne, jsem utíkal před kulkou. Neutíkat před granátem, naproti němu musím. Utíkej! Musím prostě chaoticky. Já vím, že musím, ale pořád to chci tady někde nějak trošku někam zamířit, trošku někam hodit granát. Nejde. Já tam ještě si vem granáty tady barevnýho zabiju. A škoda, tam z druhé strany šel ten motorkář. Ten byl za 2 litry. Tady se to zpomaluje. Au, naběh jsem si do kulky. 92 000 bodů. Monterkář to schytal hned. A poprvé. Já to viděl, ale utíkal jsem. No, tak mám dojem, že za tohle už se nedostanu. Neřekl bych, že by to bylo těžší. Monterky, dobrý. Ale je to furt stejně těžký. No, tak co? Ty granáty lítají takovým obloukem, že vůbec nevím, kde to mám chytat. Takže já to nechci takhle chytat. Vůbec nevím, kde se tomu mám vyhnout, nebo kde to dopadne. Monterky aspoň, no. No, ještě je minu. Hodím tam granát. Trefil jsem něco, nevím. Tam toho bouchá tolik, že vůbec nevím, jestli něco trefím. Jediný co... Ještě můj život. Já se přesto nedostanu. Motorky, dobrý. Se mi to zasekne úplně, ne? Dokud nehážou granáty, tak je to dobrý. No, hele. Tam ještě někdo žil, ne? Rozhodně ještě žili ty granáty, co tam letěly. No. Tak tohle je konverze z automatu, z hracího automatu. Evidentně ne moc povedená. Ještě ke všemu. Tak oni nakreslej auto a v celý hře ho použijou jednu. No, půl motorky jede. A to si vždycky vydělám ten život, jo. To sypou. Cipni. Ne, tohle si brát nebudu. Já to proběhnu. Dobrý. Sypač. Klasický sypač. Musím, ne, tohle zničit nejde, to už víme. Tohle radši odprásknu. Dobrý. Pojď mám granátů 58, šílenost. Chtěj, abych to sypal jako oni, ne? Tak tohle začne střílet, ale odbouchnout to nejde. Proběhnout. No neskusím. Hele, ono to přestalo, proč to přestalo na chvíli? Jau, no tak. Tu kulku jsem viděl hodně z dálky. No, já se podepíšu, zajímavý. Hlavně, že tady propracuju tohleto zapisování, ale aby tam dali další level. To ne. 126 500. Zajímavý.
No, takže já si dám někam, kde mám vidět skóre. Měl jsem. Asi tady, no. Takže zase to dávám někam jinam. Tak, dohráno nakonec jako první. Ohodnoťte hru. Řekněme, bylo tam zajímavý prostředí v těch dalších levelech, tak tomu dám 10%, protože mě to nepřesvědčilo teda. 126 500. Jenom mi to potvrdilo to, co jsem si o té hře myslel, že je to splašená věc. Splašeně běžím, střílím jak pako, nemůžu si nic rozmyslet, nic naplánovat. A to je asi jediná taktika, která u toho jde. A za druhý je to hrozně krátký, jenom tři levely. To teda ta kopie Hooters je mnohem lepší. A nebylo by to poprvé, kdy kopie nějaký populární hry je lepší teda. Než originál. Takže mě to teda moc nepřesvědčilo. Ale mám aspoň první místo, no. Ale pořád tomu nechci věřit. No. Tak to bylo Komando, chtěl jsem si ho zahrát, abych ho porovnal s tou hrou, která ho kopíruje. A abych si ho jednou taky pořádně zahrál, protože vždycky jsem to hrál tak, já nevím, ani ne 5 minut, myslím minutu. Jsem vyběh, všichni mě zabili a vypnul jsem to, že granáty jdou házet jenom nahoru, takže ani do strany. Ještě se musí házet na klávesnici, takže kor na reálném Commodoru, kde to člověk hraje na joysticku. Tak já nevím, asi nohou musí házet granáty, nebo já nevím, jak oni mysleli, že to bude člověk hrát. Nebo že by si přilepil joystick. Nebo by se nemohl střílet, že jo? No, to prostě hrozný. No. Nevím, no. Asi se budu muset podívat na nějaký video, nebo zkusit ještě nějakou jinou verzi, ale že by tohle byla nějaká verze, která je ošizená o level, to je blbost. Maximálně to mohlo tam dělat méně chyb nebo něco, jo. Ale to je samozřejmě většinou tou emulací. No prostě mě to nepřesvědčilo teda. No, takže to bylo Komando v mém podání. Ne moc dobrým teda, a to uznávám. Na to, že jsem to nikdy nehrál, tak jsem to dohrál hned. Ale vůbec jsem si to teda neužil. I když v těch dalších levelech se mi líbilo, že to má takovou novou grafiku, úplně jinou, jo. Že to není pořád jenom v té džungli dokola a dokola. A že tam bylo nějaké letiště s letadlem a podobně. A že tam byly ty střílny. A vůbec nevyužitý, že jo, v jednom levelu jsou střílny. A pak už nikde nic, taky není šance, kde by to někde dál mělo být, když tam jsou jenom tři levely. A na konci bylo pěkný, že ten barák, který jsem vystřílel, tak zase chytnul, schořel. No. No, takže kdyby to mělo ještě jako jich, já nevím, dvojnásobek aspoň levelů, a kdybych to měl šest, by to mohlo být lepší, i když je to takhle splašený. Jo. A těch životů to dává hrozně moc, kolik já jsem měl životů. Potom jsem tam nabral takový, že jsem pořád umíral, ale furt jsem měl životy. Takže když je to splašený, takže je to kvůli tomu, že mám hodně životů, vlastně lehký. No a dohrál jsem to hned. No. A už nemám důvod to někdy hrát, protože mě to neláká. Takováhle splašená hratelnost. Jo, kdyby se to hrálo pomalinku, takticky, nebo takticky, nemůžu říct, že ta okupírovaná hra je taktická, ale rozhodně je po všech stránkách podle mě lepší. Tak čau.